Zdravím opět u Eurotracku. Samozřejmě, že to je zase na tom promoc. A můžu zase něco vzít? Krátkýho. Tak ukaž, co tady máš. A jo, tady to vypadá dobře. Ukaž, co... Je pouťová atrakce, ne? Vole. A vezmu tady ten zmalovaný. A tady ten trandiák, ten jde kam? Ten jde sem. Jdem na loď. Švícím. Nešvícím. A tady je zrovna servis. To se mi zrovna hodí. Dobrá, pojedeme jim. Dej pokoj. Já si tady vyměním, protože jsem včera viděl... Já nechci opravovat. Já chci konfigurovat. Kde jsou? To jsou... Tady tyhle špígly. No samozřejmě zase do rampy, protože bude vypnutá. Fajn, vyrážíme. To umřelo? No jo, umřelo.
protože byl podle zrcátek tak daleko, tak jsem mu nějak drcnul. Ne. Odbočte vpravo. Tam má kartáčky na zuby, nebo co? Ups. Thank you.
pořád slyším bučet krávy. Tady jsou snad všude krávy. Připravte se odbočit vpravo. Ale ne, ne. Odbočte vpravo. Bu, no. Taky odbočuje, no. Tady chyběl. Připravte se odbočit vlevo. Tak jo, no. Odbočte vlevo. A tak zase odbočuje, tak já můžu taky, protože když on jede, tak je cesta volná. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo. Objezdu použijte druhý výjezd. Teď sjeďte. Už jsem se ho zbavil. A tak jako nebylo to za ním špatný. Velášo slušně. Ale počkej, tady je. Hergotspitz. Nechci couva. Já si, co tady mají, jak to tady mají hezky udělaný, tady to by mohlo být zajímavé. Přepočítávám trasu. Dobře, přepočítej.
štěstí přáno. Pojďte vpravo. Ne. To mohlo být pěkný. I ta krajina vypadá zajímavě. A je vidět, že asi nejdůležitější bude ten kostel. Ne. Jsem zapomněl vypnout Discord, tak mi to tady budeš blňkat. No, no, i to se stává. To je můj Nakion. Hele. Pod kostelem svatýho Nindindindyho. Připravte se odpočít vpravo. Odpočte vpravo. Ach jo. Použijte druhý výjezd. Teď sjeďte.
není. Ty vole. Já jsem se teďka tady to zažblnkání lék. Poslal jsem ten správný náklad do toho přístavu. Připravte se odbočit vlevo. Jo, vypadá to, že jo. Odbočte vlevo. Titanic. Ale jdi mi někam, ty. Je vidět, že tady nemají taky policajti prachy, vole, tak... tak budou dindat chudáky řidiče. No, nebudu se to snažit ani číst, ty vole, protože to neklapne. Hledám novou trasu. No, hledejš modlo. Nevadí, najdu novou trasu. Už to našel. A tady je zima. Já jsem si nevzal zpátky. Spitzelberky, no. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vpravo. Tady těžce makaj chronicky netáhla. Odbočte vpravo. Zas nějak vzdálená. Připravte tak. Se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo a potom odbočte vpravo. Ups.
konečně, jsme na místě. A to by mě teda zajímalo, kam to teta chce. Sem to chce. Tam to chce. A jo. Kdyby se mohl odbrzdit, bylo by to úžasný. A to tady vypadá s místem. Oni se nadspou ještě návěs, ale pro sichr. No nevadí, uděláme to jinak. Vejdu? Nevejdu. Vejdu. Se to zlomí jako ta tranka a bude. Ale ještě bys mohl ty kola otočit. No, vidíš to. No a je to, tu je hotovej. No a já se zase loučím. A zas někdy příště u něčeho v něčem, takže čus, bus, autobus.